21. srpen ten nás nepřekvapil, protože čekalo se, že všude ty okolní státy už měli všude rudou armádu, které byly, všechno bylo obsazené a u nás zatím byla taková, se může říct, volnost, nebyli jsme okupovaní, takže jsme čekali, že se něco stane, ale že to přijde takovýmhle tím náporem a s takovými obětma, to překvapilo nejen mě, ale mraky lidí. Co vy jste vlastně dělal v té době? Kde vás to zastihlo? Jak jste na to reagoval? 21. srpen mě zastih v táboře, doma teda, protože vyrostl jsem teda v Praze. A jelikož jsem byl souzený a komunisti mi na 10 let zakázali Prahu, tak jsem zakotvil v táboře, ráno jsem se to dověděl, měl jsem auto a měl jsem tady syna u babičky, jako byly prázdniny, tak tady byl u babičky na prázdninách na pár dní. Tak jsem vzal auto a jel jsem sem, byl v Kobylisích a já jsem se dostal do toho nejhoršího mumraje, protože to všechno, ta armáda stáhla o ty Ruzině a o těch Kobylis sem na Prahu. Jaká byla nálada ve společnosti, jak to lidi brali? Bylo prakticky, se může říct, po tom 48. roce teprve 20 let, tak ty lidi ještě nebyli tak prostě s tím komunismem tak prostě tak zžitý, jo, takže se čekalo, že po těch 20 letech se to tady nějak uvolní a že budeme prostě žít zase normálním životem, ale bohužel se tak nestalo.